Zaznamenali jsme s kamerou instalaci vzpomínkové desky na jednoho z velkých hrdinů minulého století, armádního generála Karla Janouška. Ono se o Karlu Janouškovi mezi veřejností moc neví, protože on nepatřil mezi taková letecká esa, jako byl pan Kutlvašr, pan Vašátko nebo pan Peřina. Ale on to byl vlastně architekt československých letců Vrav a imponoval mě tím, že vystudoval vysokou školu meteorologie, a to z toho důvodu, že mu vadily letecké nehody způsobené počasím, které z jeho pohledu byly naprosto zbytečné. Vzdělaný muž prokázal svou odvahu už tím, že pro doktorát si zašel 3 měsíce po začátku nacistické okupace v uniformě československé armády. Jeho životopis je plný dramatických událostí. Zažil legendární sibirskou anabázi, kdy českoslovenští legionáři si dobili transsibirskou magistrálu. Potom je představitelem druhého odboje, to znamená nacistického, kdy kromě toho, že pomohl vyhrát leteckou bitvu o Anglii, tak mu bohužel se Němci pomstili na rodině, kterou mu téměř vyvraždili. Dostal od krále Jiřího VI. Vlastně nejvyšší řády, lázeňský řád, stejně tak dostal titul maršál letectva RAF. On vlastně sám znáboroval a pomáhal vycvičit a organizovat přes 1500 československých letců. O další zkoušku hrdinství se generálu Janouškovi postarali komunisté. Ti ho zatkli už 30. dubna 1948, kdy ho vylákali do pasti při pokusu o emigraci. Vyfasoval 19 let vězení. V březnu roku 1950, když se pokusil o útěk, tak dostal doživotí. Tam je taková zajímavost smutná až tragická, že jemu běželo těch 19 let plus to doživotí. A z vězení vyšel až 9. května roku 1960 po prezidentské amnestii. Když se z těch komunistických lágrů pan generál po 12 letech vrátil, pak právě bydlel u svých příbuzných v Malé Štěpánské 5 a mě bylo obrovským potěšením a ctí, že tam s námi stála vlastně praneteř pana generála, paní docentka Křenková. Právě paní Mahulenu Křenkovou se podařilo vypátrat Petru Třešňákovi a i my tak měli možnost zaznamenat vzpomínky pamětnice výjimečného muže. Když přišel z vězení v roce 1960, právě ta moje babička si ho vzala k sobě, protože on neměl kam jít, neměl peníze, nic, bylo to strašný. A tam pan generál žil vlastně asi tak 4 roky a já jsem tam pořád chodila. A v 60. letech jej zde vypátral britský novinář Peter Hunt, který opravdu bravurně popsal jeho útrapy. Článek opatřil titulkem Král Jiří jej pasoval za statečnost na rytíře, dnes nakládá dodávkové vozy, a líčil jeho vlastně chudobu i to, že mu bylo naprosto trapný, že nemůže hosta víc pohostit. Dokonce se dochovalo v archiválích, že britského novináře přijal v 21 let starých šatech, protože na nové neměl. V tý Malý Štěpánský, tak tam právě babička pořádala takový setkání těch pánů generálů. Pan generál Pfeiffer, to si pamatuju, nebo plukovník Hlobil, Mrázek. Tyhle ty jména si úplně pamatuju. A to je zajímavé, já byla fakt malá holka, jo. A nějak mi to utkvělo a oni se tam ty pánové scházeli. A vím, že tam hráli taroky taky. A prostě povídali. Na závěr života se ještě generál Janoušek přestěhoval k mamince paní Křenkové na Klárov. Pro mě to byl člověk nesmírně pořád vlastně jako dobře naladěný. I když já, když to zpětně všechno potom promítám, tak to vůbec nechápu po tom, co prožil, ale nepamatuju si, že by měl jako špatnou náladu. Takže člověk to byl velmi veselý a prostě s dobrou náladou a myslím si, že velmi inteligentní, jak si tak vzpomínám. A prostě takový, když jste to tak zpětně, takový na úrovni. Právě v bytě na Klárově pak 27. října 1971 generál Janoušek zemřel. V kuchyni to vidím úplně jak dneska, prostě křeslo a on jako chce vstát a najednou se kácí a ona ho drží a on zemřel prostě. Tak to byl strašný šok, protože já jsem byla malá, teda menší, že jo, a jsem se s tou smrtí takhle setkala vlastně poprvé. 50 let po své smrti se tak generál Karel Janoušek dočkal
připomínky přímo na domě číslo 5 v Malé Štěpánské. Požádal jsem přátele, který dělají laser s laserem, takže jsme to vytvořili laserovým způsobem. Podkladová deska je korten, což je speciální železný materiál, který zrezne jenom na povrchu a nerezne dál. Dal jsem tam, jak vidíte, toho prostředka takový symbol českého lva, který je na stužce nejvyššího vyznamenání českého řád bílého lva, který dostal in memoriam pan generál Karel Janoušek od prezidenta Václava Havla. Petr Sojka, Česká televize.